Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Tak se podíváme na ryby. Rybičky, o čem pro vás bude únor? Tak, kartičky pro ryby. Takže o čem pro vás bude únor? Karta císaře a karta blázna. Tady se dostáváte do takového pocitu, já vás vemu jako císaře, že děláte rozhodnutí se vydat novou cestou. Tady je nějaká spolupráce, jako kdybyste někomu pomáhali. Aby mohl něco začít, něco někoho můžete taky učit, pomáhat, ale cítíte se dobře. Ten vztah je trochu nevyrovnaný. Může vás tady čekat důležitý rozhodnutí, co se týká vaší budoucnosti, ale spíš to má tak co do dočinění to rozhodnutí, co se týká práce, financí, dlouhodobých plánů, dlouhodobých změn. Jako kdybyste potřebovali si říct, že budete na něčem prostě pracovat, že zůstanete v nějakým jako pevný roli a k tomu i vy sami se můžete tak jako povohlížet okolo sebe, co by ve vašem životě mohlo začít novýho. Takže se podíváme na vaši lásku, na vaše vztahy, na to, co budete dělat, nebo na vaši práci a na vaše finance. Takže v minulosti měli jste pocit, že tak jste se uzavřeli. Jo. Nebyli jste si jistý, jestli vám neutíká nějaká zlatá příležitost, nebo jo? Mohli jste něco přehlížet. A teď si říkáte, kdybych tehdy, jo, to udělal asi jinak. Tady je karta spravedlivosti a karta soudu. Pro někoho to opravdu může čekat, že čeká na nějaké rozhodnutí, soudní rozhodnutí, rozhodnutí od někoho, že se rozhodujete, máte-li prostě něco podat k soudu nebo ne. Někdo může řešit takovou situaci, jak najít prostě ten život víc klidnější, vyrovnanější, vybalancovanější. Co pro to udělat? Tady se mi plete nějaká minulost, na kterou budete myslet na začátku února. Může to být vzpomínky na někoho, může tady být spousta melancholie, můžete myslet na děti, můžete myslet a starat se o svý vnitřní dítě, jo, který má pocit, že mu chybí nějaká hra, nějaký hraní v tom životě. V polovině února královna pentaklů, no, teda královna poháru, to jste vy. Královna poháru je vždycky o lásce. Dává ten pohár lásky někomu. Na srdci ešo poháru. Tam máte péči o někoho. Nebo o něco, co vám je drahý. A nebo si říkáte, že byste měli opravdu víc v ten život, mít víc osobního životu. Jo? Života víc prostě se otevřít vztahům. A to, ale to okolí teda to vás vidí, jako že jste uzavřený, že máte nějaký pravidelný režim.
že se k vám možná někdo nechoval nebo nechová zcela férově, jo? Že tady nějakým způsobem jako si chráníte svoje, nechci říct přímo finance, jo? Ale jako takový ty hodnoty životní, které potřebujeme, abychom se cítili bezpečně v tom životě. A vy chcete úplně co jiného, dva poháry, jo. Buď chcete nový vztah, nebo chcete nějakou dohodu, domluvu, nebo se chcete cítit chtěně, jo. Rytíř pentaklů koncem února. Ten rytíř pentaklů je stabilní. Ten ví, co dělá. Jo, ten se drží ten pentakl, takže ten má tu stabilitu v těch materiálních věcech, kterýho, jo, do kterých dává hodně energie, aby je udržel. Takže ho zpomalej, co se týká něčeho jiného v životě. Ale furt si jde za svým, jo, ten rytíř pentaklu, ale jde velmi pomalu. Jo, velmi pomalu. Jako kdybyste říkali, že si potřebujete vytvořit větší oporu v hmotě, v těch hmotných věcech, že to je ten první krok, jo. A během toho prostě ale chcete nějaký nový začátek. Tak, proč mám tady ty čtyři poháry v minulosti? Něco se tady zpomalilo. Vy jste mysleli, že něco prostě bude rychleji. Ale nešlo to. A nicméně ta minulost, v té minulosti jste pochopili, že musíte začít něco nového, že musíte se dát na nějakou novou cestu, jo? Že musíte udělat nějakou změnu. Mohl se tady někdo chovat velmi nezodpovědně vůči vám. Jo? Nebo jste se nemohli na někoho spolehnout. Možná jste doufali, že někdo se změní, ale nevypadá to, že se to stalo. Tady je změna, kterou budete prožívat na začátku února. Co se týká vašich financí nebo vašeho sebevědomí, jo. Já si myslím, že tady se probouzíte, tady si uvědomujete, že jestliže něco chcete, aby se změnilo ve vašem životě, že musíte víc prostě vzít ty otěže vy do těch rukou, ten císař, jo. Mohl vám to někdo ukázat nějakým způsobem v té minulosti, jo. Ne, mohl vám někdo něco prostě spíš jako naznačit? Vy jste si říkali, no ale takhle to dál prostě nejde. Když to nechám plynout, jako to někdo nechal plynout, ten svůj život minulosti, jako kdyby ten život se děl vám, než vy jste v minulosti měli ten život prostě pevně v rukou, než děli se vám náhody, jo, něco se furt změnilo. A vy si to tady uvědomujete, že vy musíte víc prostě dělat to rozhodnutí a pak ten život budete žít podle svýho, ne na základě prostě nějakých, jako najednou se něco děje, nějakých náhod. Chcete nějaký nový začátek?
chcete něco novýho. Chcete něco novýho začít, jo? Kam byste dali ten svůj oheň. Ale obáváte se ještě rozhodnout. Jo, ještě udělá takový to konečný rozhodnutí. Ale je to, vypadá to, že si to uvědomujete, že musíte začít dělat ty rozhodnutí. Že to je na vás, jo? Nebo že zase přijde prostě nějaká náhoda, protože někdo rozhodne o vás bez vás. Jo? A nebo se někde něco prostě vás překvapí, pak vás to zastaví od toho, co chcete udělat. Jo? A vy říkáte, tohle na tohle nemám náladu, aby se mi to furt dělo dokola v tom životě. Jo? Pracujete na tom, abyste se vyléčili z té minulosti. Jo? Říkáte si, já se prostě potřebuju opravdu probudit to, co jsem cítila, že jo, ryby. To, co jste cítili, tak říkáte, že to na základě té vaší prostě toho šestého smyslu, že musíte jednat, ne doufat, že se to nestane, nebo že někdo se zlepší, změní, nebo že někdo není takovej, jaký máte pocit, že je, jo. Jako takový, si říkáte, no, mohl by to udělat, ale určitě to neudělá. No, on to asi někdo v minulosti mohl udělat. Teď na tom pracujete, jo? Že to budete vy, kdo něco budete udělat. Čekáte prostě, jo? Až najdete tu správnou energii, ten správný oheň, aby jste mohli začít. Tady s někým v polovině února budete mít nějaké nedorozumění, který vyřešíte tak, že se budete cítit vítězně. Jo? Vaše... Vyhrajete nějaký argument, vaše pravda zvítězí. Jo? Může se to stát velmi rychle. Jo? Mohli jste mít pravdu tady v tom soudním psi nebo nějakým konfliktu s někým. Protože tady je šest vůlek. To je vítězství. To je dobrý pocit prostě, jo? To je dobrá energie. Která vás naladí k tomu páže mečů. Něco zkusit, co se týká vztahu katala, milenců a rytíře poháru. Měli jste pravdu tady o někom, jak se zachová, nebo jak to k vám má, nebo jak to myslí, nebo jaké je. A řeknete si, dobře, půjdu prostě teďka na základě toho, co mi ty moje emoce říkají od poloviny února. Můžete tady se dočkat taky nějakého příjemného překvapení, nějakého nenadálého pozvání, nějaký nečekaný prostě schůzky. Karta milenců, rytíř poháru. Jo. Rozhodně vás tohle potěší. Jo. Rozhodně vám to zlepší náladu. Jste takový trošku opatrný. Jo? Tomu věřit, nebo, nebo se tomu úplně otevřít. Jo? Ale nabídka tady je a je vám dobře. Jo? Je vám dobře. Ta duše vám říká, abyste se přestali blokovat těm emocím. Jo? Tím způsobem, jakým to děláte. Ta duše chce, abyste si uvědomili, jaký máte kvality. Císařovna. Jo. Abyste si uvědomili tu vaši kvalitu, ty něhy, starání se, kreativity, pocitu takového, takový péči, kterou umíte dát. Na to, abyste se zaměřili tím zdravým způsobem, jo?
To myslím, aby s tím zdravím, abyste jako nedávali zadarmo. Bez toho, aniž by se vám něco vracelo. To okolí má pocit, že se na něco soustředíte, že něco zkoušíte novýho, aby vám bylo líp, jo. To tady cítí tu změnu. To tady vidí, jo. Jakože nic neříkáte, ale za tou fasádou se může dít nějaká komunikace nebo nějaký plán. Dva poháry, jo, 7 pentaklů, ale velekněžka a mák, jo. Co to tady chcete udělat? No v podstatě mi říkáte, že byste se chtěli totálně zamilovat. Jo, jako to bylo poprvé. A byste chtěli překročit všechny pravidla, zapomenout na všechny zkušenosti, zapomenout na nějaký prostě hádanice, blbý rozvody, rozchody. A že byste toužili zase věřit prostě jako nějakou romantickou lásku, jo? Nebo nějakou prostě setkání, které by bylo velmi speciální. Ta, abyste se mohli zamilovat. Takovýhle partnerství byste chtěli, jo, ale já mám pocit, jako, že to je vaše přání, jo, že je to možná to je na vás vidět, jo, proto je tady ten rytíř poháru, jo, možná to někdo nějakým šestým smyslem může vnímat takhle, takže vás může někam pozvat okolo toho Valentína. Ale to je to přání, jo? To je ta tužba. Jenomže něco jiného je tužba a něco jiného je opravdu ta realita, jak se budete chovat. Jo? Vy jste tady velmi opatrně čekáte, co bude. Jo? Vy tady říkáte, že potřebujete začít něco nového, že to chcete. Jo, že chcete prostě tu změnu, ale že zůstáváte nohama na zemi, král mečů, jo, král poháru. Že byste toužili udělat nějakou rozumnou dohodu, kdybyste se prostě cítili nějaký jednání, na který se opravdu připravujete, který vám přinese novou cestu. Jste vy král poháru, jo. Na to jednání se chystáte být prostě v mužské energii. To znamená, ať jste muž nebo žena, že na to jednání chcete jít a vědět prostě, co chcete. Jo? Mít nějaké požadavky, vědět, co můžete přijmout, co prostě rozhodně odmítnete. Jo? Co vám vyhovuje, co vám nebude vyhovovat. Jo? Můžete se tady setkat s nějakým... Můžete tady mít další rybu třeba, jo? Nebo vodní znamení. Jo? Můžete tady mít vodnáře. Jo? Můžete tady mít býka. Například. Jo? Na konci února. Je, ale mně to přijde jako plánování si velmi pomalu a s jistotou dalšího prostě kroku. Jo? A přesto, že prostě chcete lásku jak blázen, jo? Tak se ukazujete v energii, kdy si jako budete ty emoce držet pod kontrolou, jo? Paradoxně. Dáváte si na čas. Dáte si na čas, jo? Než se otevřete někomu emocionálně. Tohle setkání by mohlo být zajímavý pro vás, co se týká práce, financí, domova, anebo bydlení jako takovýho, nebo nemovitostí jako takových, jo. Jestli nejste ve vztahu, tak tomu světu říkáte, hele, jsem tady, otevírám se možnosti se seznámit a mít vztah.
Ale tady jsou moje podmínky. Jo. Jestli máte nějaký vztah, tak si myslím, jako byste se víc věnovali tomu plánování logickému v tom vztahu, na nějaký dohodě s tím partnerem. Jo. Nějakému posunu prostě. Dohodě o budoucnosti. Upravujete s ním možná i pravidla. No, může to být prostě něco, já nevím, jako by tam byla nějaká vzdálenost mezi vámi. I fyzická vzdálenost. Tak se podíváme na vaši práci, nebo co budete celý den dělat, a na vaše finance. Zase tady dva poháry. Tady je nějaká dohoda. A vy si stojíte za svým, jo? Vy tady spíš jako říkáte, podívej se, já to dělám určitým způsobem. Tady to někomu nemusí vyhovovat, jak něco děláte, než spíš co děláte. Ale vy furt si stojíte za svým, jo? Bráníte si prostě svoje území. Dohadujete se o těch financích. Pomalu zase, tady je nějaký zase řítíš pentaklu, tady je nějaký zpomalení, ale jistota finanční, jo? Přestože říkáte, přestože mám nějakou finanční jistotu, nebo něco pravidelného, tak se pomalu jistě připravuju na nějakou změnu v té pravidelnosti. Jo, můžete chtít změnit nějaký zdroj vašich příjmů do budoucna, jo? Někam se prostě posunout. Ale ještě do toho nedáváte dostatek energie, aby se to stalo během toho února. Jestliže si řeknete o to, co vám patří, postavíte se za sebe, tak to samozřejmě bude daleko lepší pro vás. Můžete tam mít nějakou jako nedohodu s někým. Vy chcete něco udělat než někdo jiný, může to být práce, může to být něco prostě, co jste si plánovali s kamarádkou spíš, jo. Tady se to uklidňuje v té druhé polovině února. Vidím tady jako takový, jako ty peníze, ty finance jsou tak jako OK, jo. Nedělejte žádný velký prostě výdaje nebo v únoru. Co vám radí tarotové karty? Tady je odblokování, jo. Tady je nějaký odblokování z nějakého prostě pocitu nehnutelnosti. Měsíc. Odblokovávejte se, jo, nebojte se, ne, jako nemějte výčitky svědomí za to, že chcete něco lepšího, jo, že prostě na něco čekáte, co přijde do vašeho života. Neodhánějte to. Neodhánějte tu svou intuici, když vás posílá určitým směrem. No. Buďte opatrní na to okolí, komu co řeknete, komu co odhalíte, protože jako nechte se vést tou svou intuicí. Ten měsíc, jo, je. A neděste se toho, že nemáte prostě přesný plán, ale jděte na tu cestu toho očekávání těch změn nebo těch příležitostí, jo, nebo toho potenciálu. Jděte na tu cestu, jděte na to jednání. Jo, když se vám naskytne ta příležitost, i když jste nechtěli, nebo když si říkáte, že
jste relativně spokojený třeba v té práci, jo. Zkuste to. Co vám radí orákové karty zvířat? Váška, 22. Pravda změní iluzi. Ona ta váška lítá, ona ta váška vždycky lítá jako takový ten vrtulník. A nedá se přehlídnout. Tady vám vyšší síla připomíná, že moudrost je vždycky, že máme vždycky možnost prostě se najít tu moudrost, ale že musíme hledat, jo? Že je většinou skovaná ty odpovědi, ty rady, ty moudrosti životní. A ta váška prostě jak lítá, tak bys najednou prostě z ničeho nic přiletí a něco nám přinese, jo. To je to možnost tady okolo té poloviny toho února o nějaký změně. Neobávejte se. Ta vyšší síla vám pomůže, jo. Vemte to jako znamení, když prostě přijde nějaká ta nabídka. Láska může přijít v různých formách. Nemusíme si to představit, že ta láska přijde v takovéhle formě. Jo? Je to něco prostě, může se udít něco zvláštního. Něco prostě skovaného a najednou se vám to může objevit. Ale potřebujete si prožít tuhle zkušenost. Já životní. Já si myslím, že máte dost nějaký tady jako utajený přání, kterýmu ani sami nevěříte, že by se mohlo naplnit. Jo? Nemusí se úplně přesně naplnit, jak vy si to představujete, ale něco. Můžete se dostat velmi blízko k naplnění toho svého snu. Jo, když si všimnete ty pomyslné vášky. Tak jo, můj milý, doufám, že to pomohlo. Já vám přeju, ať se vám naplní ten sen o té pravé lásce. A děkuji všem za podporu. Děkuji všem, co mi píšou, že jim výklady pomáhají. To mě moc pomáhá a moc mě to těší. Takže děkuji. Mějte se krásně. Jestli chcete výklad, soukromý výklad, tak podrobnosti najdete dole pod tímhle výkladem nebo na webu. Dělám hodně ročních výkladů, teďka od února do února 25, nebo výkladů přes WhatsApp. Tak jo. Mějte se krásně, opatrujte se. Naschledanou.